Soutěž amatérských filmařů s mezinárodní účastí. To je podtitul Rychnovské osmičky, která v roce 2012 dosáhla 54. ročníku. Ten se uskutečnil od 14. do 16. září ve velkém sále Rychnovského Pelclova divadla. Osmička se tak vrátila po letech strávených v městském kině na místo svého vzniku. Já musím říct, že to prostředí, kde jsme teďka prožili to promítání vašich děl, že je příjemné. Že teda to mě překvapilo. Jo, to kino nebylo špatný, ale je to tady, je to taky pěkný. Takže si myslím, že jako jestli to zůstane takhle, tak Rychnovská osmička by mohla žít dál, což by bylo teda krásný. Filmaři z 6 států přihlásili do soutěže celkem 64 snímků, z kterých jich 46 prošlo před výběrem. Ty pak hodnotila nejen porota složená z asi 1000 studentů základních a středních škol, ale hlavně odborná porota, tentokrát ve složení magistr Eugen Sokolovský, Cyril Podolský a Jiří Středa. Kolem 60 filmařů zhlédlo celou soutěžní projekci filmů, kde bylo 14 dokumentárních snímků, 12 hraných, 12 reportáží a 8 filmů bylo zařazeno do kategorie ostatních, což představovaly snímky hlavně animované a experimentální. Myslím si, že ty autoři někteří, ty natočí záběru, spousta záběrů a pak se s nimi těžko loučí, těžko, jo, takže já bych použil slova pana Valušaka, který taky říkal, že nejlepším záběrem potřeba se rozloučit. Některá minuta navíc to pak se vyskazuje dolů a já mám takový pocit, že některé filmy ani scénář neměli, že vycházeli z natočeného materiálu a pak se to nějak slepilo. Nicméně byly tady snímky, které si zadají práci profesionála už, i když já říkám, že dneska profesionál amatér už není, ale ten snímek, tak jako uděláte, tak vás bude hodnotit ten snímek, tak vás bude prezentovat. Buď to bude dobrý nebo špatný. 54. ročník Rychnovské osmičky byl ale několika způsoby unikátní. Kromě Pelclova divadla získal ještě další promítací prostor. Ve stejném termínu totiž probíhal Den železnice a pořadatelům se podařilo domluvit s Českými drahami, že na Rychnovském nádraží bude celý víkend přistaven kinematovlak, promítací vůz s kapacitou asi 50 diváků. Další zajímavostí byl autorský večer jednoho z porotců, Jiřího Středy, v současnosti kameramana National Geographic. Komentované promítání přineslo velkou inspiraci pro všechny amatérské filmaře, ze kterých Jiří Středa také vzešel. Já jsem jezdil na Rychnovskou osmičku, můžu říct, od 71. roku. Skončil jsem v 89. pak jsem šel na profesionální dráhu a myslím, že se mi to líbilo, prostředí pěkný. Já jsem dřív jsem jezdil za kamarádama, abych se tady pobavil. Zároveň si poslech porotu, která do mě bude vařit a bude mě prostě kritizovat. Vážím si všech porotců, Vojtěho Valušák, Moskalík, všech těch profesionálů, kteří tady byli. No a nicméně, abych popřál, tady ta Rychnovská osmička se vrátila sem do divadla. Myslím, že to nebylo na újmu. Škoda toho zvuku tady, pro tady komornější prostředí a popřál bych dalšímu ročníku a organizátorům hodně úspěchu, aby to vydrželi, protože dneska ta kultura nemá moc zelenou. A nyní se pojďme podívat na nejlepší z nejlepších 54. ročníku. Po maturitě jsem nastoupil
na základnú vojenskú službu a potom som sa ocitol v tlačiarni v Liptovskom Mikuláši, kde som spoznal svoju veľkú lásku a v súčasnej dobe manželku Stanislavu. Tam dolu ešte zamknuté, tu hore už sa svieti, tlmeno šumí v kotlíku. Hlavní cenu soutěže získala Tereza Brázdová s Chrudimi se svým dokumentem Kluci. Lidi nám často říkají kluci, což budí někdy veselí z toho okolí, ale je to příjemný, protože to je, že se člověk necítí tak odepsaný, že to vrne takový paprsek radosti do duše. Žijem skutečně trochu odlišně od těch druhých bližních. Nikdy jsme se nepustili k sobě ani televizi, ani internet, nic z těch vymožeností. Ne, že bychom byli proti tomu, ale my to nepotřebujeme a vůbec nám to neschází. Nečekaného úspěchu a zisku 3 cen se dočkal mladý rychnovský filmař Šimon Štefanides s hraným snímkem Slepice. Já tak jsem určitě rád, to jsem to nečekal, takže jsem šťastný. Snažil jsem se to hodně postavit na herecké výkony, takže jsem na ně byl jak pes na ty herce, no tak tímto se jim omlouvám, ale doufám, že to je tam vidět. My jsme měli trošku obavy z toho nového prostředí, kam jsme se přesunuli, respektive musím říct staronového prostoru, že? Protože tady osmička když si začínala, ale myslím, že jsme jako udělali dobře, že to prostředí napomohlo takovému příjemnému, takové příjemné atmosféře, pohodě, která tady vládla. Všechno, se dá říct, je vyšlo. Porota byla znamenitá, její vztah k účastníkům byl vřelý. Oni ji přijali také velmi dobře, si myslím. I ten její verdikt dopadl tak, že působil opravdu objektivně a že neodjíždí z Rychnovského osmičky za nikdo zklamaný, nikdo nespokojený nebo otrávený. O to nám šlo.